your friend, you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí všechny ženy, které milují krásu, nádherné materiály, zajímavé střihy, propracování a luxus. Protože za mnou již vidíte malý střípek kolekce Beaty Hayman. Víte, Beaty Hayman nemůže být prodávaná přes e-shop a proto jí vyhrazujeme takové mimořádné sekvence, kdy si vsuneme pořád z Beaty Hayman právě například teď, když už víme, že vám to do Vánoc stejně nemůžeme dodat. Takže tento sváteční díl si užijeme s tím nejkrásnějším a nejluxusnějším, co na prodejně ve skutku máme. Ať už jste 34 nebo 46, Beaty Hayman šije pro každého a je tak nádherná. Materiály, z kterých šije, no prostě ukážeme si detaily, řekneme si, proč si někdy dopřát tu kapku luxusu a jaký to má vůbec význam, proč jako investovat do třeba takového kabátu, co mi to vlastně ve skutečnosti přinese a jak se na to díváme my v La Gabriela. Na www.lagabriela.cz Beatu Hayman nehledejte. Jestliže se vám líbí nějaký kousek, stačí nám napsat e-mail, zavolat, my vám všechno řekneme vám ceny a řekneme vám také složení, můžeme nafotit blížší fotky, není vůbec problém, ale na e-shopu nelze prodávat tradičně tuto značku, protože sama Beate si to nepřeje. A já to úplně chápu, protože je pravda, že s těmito věcmi se pojí jistý příběh a je potřeba si je ohmatat, naskoušet. Vy, co tu značku již znáte, tak samozřejmě už jste střelci, už to znáte a pak můžete nakupovat takto přes e-mail, přes telefonát a my vám dopošleme ten kousek k vám domů. Ale každopádně už jsme si jisté, že do Vánoc to nestihneme. Ještě bych dále podotkla, že tento díl bude takový, dá se říct, loučící v tom, takový mimořádně zastavující v tom, že se jedná o poslední díl tohoto roku, protože jsme se rozhodli mezi svátky nenatáčet, aby jsme trošku sklidnili, aby jsme trošku načerpali mnoho energie do nového roku a rozjeli to pěkně naplno, takže se uvidíme 5. ledna. Mimochodem, to neznamená, že na stránkách La Gabriela nebudou novinky. Už od 27.12. tam přibydou slavičky a budou přibývat, jak půjde ten rok ke konci, tak bude přibývat víc a víc slaviček. Kdo z vás tam má něco vyhlídnutého a je to třeba poslední velikost, tak určitě si počkejte, vyčkejte, protože 27. startujeme slevy v La Gabriela, takže si je určitě najděte na stránkách, pobrouzdejte a my budeme velice rádi, když vás něco zaujme, protože ti poslední mohikáni, jak jim říkáme, jak ty poslední kousky, tak my jsme vždycky velmi rádi, když najdou svůj domov a mohou vás potěšit. Pojďme rovnou teď aktuálně na video, my jsme natáčeli v krásném prostředí, mnoho z vás pozná, kde jsme natáčeli, takže klidně pište do komentářů, kdo to objevil, protože je to velmi známá stavba tady na severní Moravě a bylo to kouzelné. Já děkuji Janičce, že jsme nezmrzli, protože nebylo to úplně v období, kdyby bylo plus, ale bylo zrovna minus asi nějakých 11 stupňů, takže to byla zrovna ten mrazivý den, ale zvládli jsme to, takže velice, velice děkuji. No a pojďte se na tu krásu podívat. Oh,
pojďme k Beatě a dechberoucím kabátům, protože to je taková krása, milé ženy. Samozřejmě už nemáme úplně plné velikostní škály, je to trošičku tak, jako že se musíte trefit, ale stále se tu dá vybrat tolik krásných kousků. Já od Beaty miluju absolutně tuto nadčasovost, která má ale trendy design a je to plné detailů, které právě vytvoří ten prostě exkluzivní look. Ona má vždycky podtitul Street Couture, jakoby městská vysoká móda a absolutně se pod to podepisují, protože je to krása, krása, krása. Dlouhý plášť, dlouhý kabát, který má vlastně kombinaci právě s tou kůží, která je takhle vsunuta na různých detailech. Samozřejmě pásek, který je pružný a co mě tady baví úplně maximálně, tak jsou ty ramena. Tady ty prošité ramena definované, ale tak, abyste to mohla nosit, i když ty ramena definovaná už třeba nebudou tak trendy. Není to žádný puf, není to nic extravagantního, ale přitom ten kabát jasně říká o nositelce, že ta paní ví, co se nosí. Verze vyštíhlená, která je opravdu jako vaše druhá kůže, obtáhne tu postavičku a já mám na sobě T-střih, to znamená opravdu takový jakoby rovný, když mám ruce u sebe, tak ičkový střih, který má, ale zase rozparky po stranách, to jste mohli vidět i na videu. Skvěle se hodí k sukním, k dlouhým sukním, vypadá to báječně, ale můžete samozřejmě nosit i k legínám, či třeba ke koženkovým kalhotám, koženým kalhotám. Opět zase kůže, efekty zde úplně jinak a na těch spadlých průramcích zase efekt takového lampasu. Ty detaily jsou na těch věcech, to bychom si jako mohli ukazovat dlouho, dlouho, ale mě baví, že prostě zakončení toho materiálu záměrně Beata nechá takto a vypadá to perfektně, no a opět zase oblemování toho kousku. V něčím jiným tohle jen tak neuvidíte a ty kabáty jsou lehoulinkasté, je v nich teplíčko. Prosím vás, ještě takové dotazy, co padají jako často, jestli je to do minus 20. Tak do minus 20 vám doporučuju kožich, a nebo opravdu teplou bundu. Když jsme u teplé bundy, tak tady jednu za sebou mám a Beata myslí i na toto období. Takže tyhle kabáty můžete nosit od 5 stupňů nahoru až do těch minus 10, když se podvléknou správně, tak i níž, ale musíte už vrstvit, musíte mít ty podvrstvy. Jinak samozřejmě nelze si vzít jako síťovinku a na to tenhle kabát. Když jedete autem, je to zase trošku něco jiného z garáže do garáže, takže ono je to o tom, jak vlastně trávíte ten svůj život. Já chodím hodně pěšky a já bych se prostě podvlékla pod to, ale určitě bych si ho klidně vzala třeba dnes, kdy bylo těch minus 11, šlo to úplně bezvadně. Ale má i prošívané bundičky, ta je třeba tmavě modrá a teď si řeknete, jo, prošívaná bunda, taková jako klasika, tmavě modrá, jako pěkná, no a co? No, ono to totiž vynikne, až když se ta bunda oblékne. Zezadu například vidíte empír, to znamená hodně pěkně tvarovaná ta část zádová, kde protáhne nožky ve spod do takového broučka, kde se to dá stahovat. Detaily kolem zipu, materiál, který je jemňoulinkastý a tak jako jinak prošívaný. Takže je to mnoho detailů, které vlastně najdete na celé té bundičce a oceníte ji opravdu, až když si ji oblečete. Co ale ještě zbožňujeme na Beatě, tak to vám ukážu úplně za malý moment. Beatka prostě kabáty umí a toto je počin, který já osobně zbožňuji hlavně pro jeho hravost a variabilitu. A teď si říkáte, jako v čem je ta variabilita, tak to vám ukážu právě teď. Tady máme modrou, hlubinou modrou s takovou light až do královsky modré. Je to teda taková ta batika, takže zase něco, co jsme mohli vidět na přehlídkách, něco, co je exkluzivní, zajímavé. Ten kabátek je lehký a je dlouhý až do poloviny lítek. A já vám ukážu jeden takový trik. Kašmírový svetr od Beaty je taky luxus. Ale chtěla jsem vám ukázat, co se stane, když ten kabát převrátíte. On je teda bezpočívkový právě pro tady toto. Ale má detaily z obou stran. A dokonce má dragón, to znamená tuto zádovou část, kdy vy si můžete točit, na kterou stranu chcete, kterou část toho dragónu. Takže je přepínatelný na obě ty části a to je teda něco extra. Tohle mě baví, protože právě, že si můžete měnit. V zásadě jakoby máte jednu věc, můžete takhle točit rukávy, máte jeden kousek a z toho uděláte tolik modelů. Výborný na cestování právě proto, že
Vypadáte, že máte pořád něco nového a přitom je to pořád ten samý kabát. A teď je více klasický, více jiný, no a ten dragounek, který je v té zádové partii, který můžete právě přenastavovat i na tu druhou stranu. Takže toto je Beata, toto je kouzlo, toto je navrhařena, která je opravdu už vysoko a řekla bych, že ceny na to, co dostanete, jsou velmi, velmi přijatelné oproti třeba značkám, které já sleduji a patří mezi stejnou kategorii. Takže i když vy, co nejste zvyklá si kupovat takové dražší kousky, tak třeba se leknete, ale to byste museli mít prostě na sobě, abyste pochopili, proč. Části kolekce. Řeknu vám, že když jsem toto viděla, srdce se mi rozbušilo a říkala jsem si, tak tohle jsem ještě neviděla. A za tu dobu, co v módní branži dělám, což už je docela dlouho, tak jsem viděla kde co, kde jak. A toto je opravdu nádhera, milá ženy. Koho čeká nějaká mimořádná událost, ples a nechce třeba jít v sukních nebo třeba v šatech, tak velmi krásný topík tady tento se síťovanýma rukávama, flokace sametová, poloprůsvit, takže trošku sexy. Můžete si hrát i s barevnýma podprsenkama pod, anebo nemusíte. Může to být tělovka, může to být sexy černá, můžete si dělat vlastně, co chcete. Ta kolekce nemá jenom tento top, ale základem jsou šaty. Šaty zcela mimořádné, zcela jiné, výjimečné, kdy základ je tady samet, který můžete vidět, lehce prosvítavé v partii přední a ta sukňová část je právě se zvednutým pasem v tom sametu barevném, takže tam můžete vidět odlesky burgundské, červené, muškátové červené, zelené a béžové. Vzadu pak takovýto detail, to má Beata velmi často takové jakoby vychytávky, že na jedno rameno našije toto, na druhé už to nedá. Tady na zádech taková jakoby mašlička a opět vlastně partie podprsenky je krytá, kromě těch ramínek, které tam klidně můžete dát černé, klidně tam mohou být podprsenky bez ramínek, kdo zvládne, ale ta černá v tenkém ramínku tam nevadí, my už jsme to zkoušeli. Spodní partie je samozřejmě opatřena počívkou, takže tam se nemusíte bát.
Koho by zajímala pouze sukně, tak i sukni Beata udělala, takže potom trošičku delší záležitost a opět opasek zcela jiný, zcela mimořádný, je to jako opravdu, ta kolekce je jiná. Jako základ, kdo by nechtěl jít do těchto vzorů anebo nechtěl by jít do kalhot, chtěl by spíše fungovat jakoby na tom vršku, tak je tady sukně, která právě vychází hodně tady z těchto šatů, kde vidíte, že švy jsou vytažené ven záměrně a dělají takovou strukturu 3D, takového něco velmi, velmi zajímavého. Na tom je postavena i tato sukně a teď byste si řekli jako, je to jako plize, to bude přidávat. Nepřidávám ani gram, schová se tam úplně všechno, je do gumy, velmi příjemná, těžší schválně, aby padala, aby byla jako hutnější ta sukně, to zimní sukně a není v ní vůbec zima. Jak jsme natáčeli, jsem říkala, nejtepleji mi bylo v téhle sukni, krásně kombinovatelná, ať už na nějakou společenskou událost, například takto do kompletu, a nebo si nahoru dáte prostě svetr a ono to vypadá krásně, tím, že je základová černá, tak ji máte na věky věku. A to jsou prostě právě ty skvosty od Beaty, které jsou hodně, hodně nadčasové. Takže kdo je milovník těchto kousků, tak hurá do toho. Samozřejmě výborně kombinovatelné s těmi kabáty, co už jsme si ukazovali, ale ženy, které jsou spíše takové při zemi, nemají rády úplně ty vzory, barvy a tak dále, tak ty potom oslní určitě toto černá, protože ten materiál, já vám ho přiblížím, ono je to jako opravdu, já bych řekla, očarující, magické kouzlo vidět tyto kousky. Proto jsem zvolila ten poslední díl opravdu s Beatou, protože to je něco extra. Padlý stojáček, spíš roláček teda padlý. Vidíte, že ty detaily jsou schované třeba, jo? Že si s tím můžete hrát, zastrčit to obráceně. Jako tady je tolik možností. Opět opakující se na rukávu. Zase, když něco udělá, tak tady je ta koženka, která je pratelná a tady je pružná část, takže každá ruka se prostě do toho vejde do pohodlíčka a je to velmi komfortní záležitost. Sice černé, ale mimořádně provedené. Na videu jste mohli ještě, nebo uvidíte tady se sestřičkou trošičku něco jiného, ale zase 3D záležitost s šedou. Tady je teda tentokrát i stahovací tunílek v té spodní části, takže si můžete kasat různě. A zase opět je tam stejný model, že na té ruce to máte pružné, takže krásný kousek, takový jako čisté nic by se dalo říct a je tam vlastně absolutně všechno. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Do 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 do
Tady je jeden kousek hezčí než druhý a podotýkám pozor na zkoušení, protože se zamilujete se a nechcete z těch věcí ven, protože jsou tak úžasné. Takže já posílám Beatě hymen, jestli nás náhodou bude sledovat, tak posílám takhle polibek a pozdrav k dalším krásným kolekcím, hodně inspirace a hodně síly, protože my prostě milujeme a já věřím, že jednou vyzkoušíte a budete ji milovat s námi. Vidíte na mě vlastně takový novodobý kostým, by se dalo říct. Já mám pod tím takhle oblečenou ještě síťovinu od Beaty, která je velice, velice dobrým kouskem na zateplení a vypadá efektně, takže síťovina, která je takhle celosíťovaná, to vám úplně ukazovat nebudu, na to mám takhle vestičku s tím krásným kvítkem a přesto ještě kabát. Pak je tady ještě sestřička ve světle, tady uvidíte ten rozdíl v barvě, kde tady více vyniká ta bílá, bílošedá. Tady jdeme trošičku do odstínu, do zelenkava, ale pozor, ten už je kratší a víc takový lítáček, takže bych řekla, že je velmi vhodný do kanceláří. Když se to vypadá skvěle, třeba tam máte docela chladno, tak to je takový ten kousek, který na sebe přehodíte a v tom vám rozhodně zima nebude. K tomu dokonale padnoucí kalhoty ze semišku, takže vidíte zase světlé. Letos hodně, hodně vyrazily total looky ve světlých odstínech nebo takhle kombinovaný se zelenou, s lehounkou zelenou a rozsvícené s nějakou béžovkastou barvičkou. Co ještě za mnou určitě jako k tomu, abych vám to přiblížila, tak to je tento kalhotový kostým. Já když jsem ho viděla, já jsem říkala, ten je úplně, to je materiál, to je prostě překrásná záležitost. Vyštíhlené sako, které kopíruje tvary těla, lehoulinkasté, právě možné nosit podvlečené tady s tímto svetříkem, vypadá to nádherně, anebo samozřejmě k čemukoliv jinému. Vidíte detaily opět v těch kožených detailech. No a kalhoty, které, když vám ukážu kapsy, tak ty, které milují módu, milují krásné věci, tak se tak jako poskládají na druhé straně. Protože toto, milé ženy, toto je mňam. To je nádhera s tím, že sedí jako prdel na hrnec, jak se říká. Kapsy ještě bez spodní party, boční, protizáhyby, sámky, takže nerýsuje se tam to bříško. Je lepší, když jsou trošku volnější, aby to jako udělalo ten svůj efekt. No a samozřejmě kombinovatelné s tímto. Takže můžete buď zvolit spíše takovou měkost, ženskost, anebo trošilinku přidat toho pánského luku. No a tady kousek, který ještě stojí za to, tak určitě tady tahle ta parka, která by se dalo říct, že není zimní, ale pozor, ona má vevnitř flís, takže je vyteplená, je dokonale zpracovaná. Je to velmi, velmi zajímavý kousek, který, když se podíváme do kapuce, tak pochopíme, že tam se odehrává úplně jiný svět a to jsou právě ty niance, které dělí kousky a kousky. V těch jednoduchých detailech poznáte právě to, že ten kousek je prostě odinut. A odkud už víme po dnešním díle, je to Beate Heyman. Mějte se krásně, užívejte si ten rok 2023 a my se uvidíme hned toho 5. ledna, kdy se na vás budu těšit já a moje kolegyňky. Opět tady ve studiu, opět v různých verzích, variacích s novými kolekcemi. Já už vím, protože máme objednanou už kolekci Jaro-Léto 2023, tak vím, že vás čekají šťavnaté barvičky, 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 super šaty, střihy, skvělé materiály, delikátní nápady. Já jsem z té kolekce, která přichází z různých značek, absolutně nadšená. Tak jako byl úžasný ten rok 2022, co se týkal modelů, návrhářů a tak dále, tak rok 2023 bude prostě svěží. Tak pojďme do toho společně. Opět podotýkám, 5. ledna se uvidíme, ne příští čtvrtek jako vždycky, ale nezapomeňte, že na www.legabriela.cz najdete slevičky od 27.12. A nyní se můžete podívat například na nové opasky, které jsme naskladnili během týdne a spoustu jiných kousků ještě, které by vás třeba eventuálně zaujaly. Každopádně Beatu Heyman tam nehledejte, Beatu Heyman zvedněte telefon nebo pište a my vám na všechno odpovíme.
Mějte se krásně, milé ženy, a já vám vřele děkuji za to, že jste s námi, že objednáváte, protože díky vám tady ještě stále, stále jsme. Naschledanou. Something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off, wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do, and when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it, they want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it, they want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level, they think that work is too stressful. I think that work is essential, the grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through.